Kapitola sčítání 4 plus 3 plus 2 plus odčítání 16 minus 17 minus 18 minus, geometrie, strana 10, cvičení 1, přečteme si zadání. Napište, která barevná přímá čára prochází bodem A i bodem B současně. Podíváme se na první obrázek. Červená přímá čára prochází pouze bodem A. Modrá prochází pouze bodem B. Takže zelená prochází i bodem A, i bodem B. Najdu si zelená. Tak, mám druhý obrázek. Červená pouze A. A modrá, ano, modrá prochází bodem A. A poté bodem B. Modrá. Výborně. Je, tady je nějaký větší zhluk čár, tak musím být pozorný. Bod A, bod B. A co prochází objem zelená? Zase zelená. Hm? Tak jo. Ještě větší změn čár. Bod A, bod B. Prochází a body současně červená. No, pro jistotu si ukážu řešení. Zelená, modrá, zelená, červená, výborně, takže jsem to udělal. Dobře, vy si to buď zapamatujte, nebo to dokážete vymyslet úplně sami.